Přijďte nás podpořit v cestě za zlatým metrikem, budeme to potřebovat. Jsme jeden tým a ty do něho patříš. Chcete nás vidět střílet góly? Tak doražte na naše playoff. Přijďte vytvořit pekelnou atmosféru. Jdeme si pro zlatý hat-trick. Buď toho i ty. Vítězí ten, který věří a náš tým věří. S fanouškama hrajeme v 6. Pro úspěch uděláme maximum a budeme rádi, když u toho budete s námi. Chceš vidět pořádný hokejbal? Tak doraž na naše playoff i ty. My hrajeme titul. Budeme bojovat do posledního dechu. Jdete s námi? Life is a maze, sometimes full of haze, bitter is the rain, you know how it feels when your hopes go. A vstupný je zdarma.